O černém Mikádu Není muže tak hladnokrevného, který by, vstoupiv do dámského salonu, nepocítil vratkou půdu pod nohama. Eman vešel do místnosti, kde bylo schromážděno asi 20 děvčat u šicích strojů. Věda nevyskoumala, co nutí švadleny v dílně k pištivému smíchu, když spatří mužského. Eman byl uvítán takovým záchvatem veselosti, že i tento muž ze Žižkova byl zmaten. Ani přísná direktrice, která vyšla Emanovi vstříc, nedovedla zažehnat tuto nenadálou bouři smíchu. Pan Habásko pozoroval ke své nelibosti, že nejbujněji si počínalo jedno okaté děvče s černým mikádem. Její sousedkyně musela jí sázet herdy dozad, aby přišla k sobě. Ale slečí, napomenula jí direktrice. Ona má chování, co pak se to patří? Velebný příchod paní Šmalfusové způsobil utišení, jako když inspektor vstoupí do třídy. Pan Eman rozpačitý a zardělý vysvětlil jí účel návštěvy. Paní Šmalfusová oznámila důstojně mladému muži, že bude jí dnes možno setkat se s paní Načeradcovou a že žádá, aby jí vyřídil úctivý pozdrav. Pan Eman odvětil, že děkuje a že vyřídí. Odcháze je vrhl hněvivý pohled na černé Mikádo a umínil si, že to ty blbý žábě vykreslí. Večer počkal si na ní před domem, zmítán neurčitými pocity. Chtělo se mu vysvětlit i tomu pištivému stvoření, že není žádný hej počkej. To bych rád viděl, uvažoval hněvivě, jestli se to smí, aby taková plinera z člověka tadyhle, Rozhodl se ve vší formě žádat satisfakci za uraženou čest. V tom jí zahlédl, jak opustila dům a spěšnými kroky zamířila ke stanici elektrické dráhy. Dostihl ji a smekl klobouk se slovy Tak bych byl jako tady, slečno. Černé mikádo se polekalo a zapištělo. Nebojte se, konejšil ji pan Habásko. Já jenom, co jsem to chtěl říct, já myslím, že máme stejnou cestu. Slečna odvětila, že jí matinka přísně zakázala mluvit s pány. Eman se divil, že je paní matinka taková přísná. O je, ta by jí dala. A tatínek, ani se neptejte. Eman jí vysvětlil, že je vážný mladý muž s postavením. Naproti tomu slečna dala k lepšímu, že má sestřičku a ta vám je hotový čert. Eman vyslechl tuto zvěst s předstíraným zájmem a zjistil s uspokojením, že to děvče má pěkné nohy. Připojil úvahu, že maminka dělá dobře, když ji vede ke slušným mravům. Dneska je svět špatný a není komu co věřit. Slečna s jistými rozpaky a s mnohým pištěním mu svěřila, že se jmenuje Emilie, ale že to jméno se jí vůbec nelíbí. Raději by se jmenovala Věra ale pochybuje, že by jí to jméno slušelo, protože je bruneta. Lepší by bylo, kdyby byla blondýnka, ale zas by se jí chytali pihy, jako Máňa, její přítelkyně. Ta má jednu pihu vedle druhé a je proto celá nešťastná. Ale za to má u pánu štěstí a páni jí píšou krásná psaní. V tom se zarazila a pohlédla podezíravě na pana Emana. Snad je pán už ženatý? To by pak byla od něho špatnost točit se po mladých děvčatech. Pan Habásko ji ujistil, že to zas vůbec ne, aby byl ženatý. Je svobodný, až ho to kolikrát mrzí, neboť člověk potřebuje svůj pořádek. Slečna Emilie, uslyševši tu vážnou úvahu o manželství, zvážněla. Ani ji nenapadlo se vytvořit. Protože přijížděla právě její tramvaj, rozloučila se s panem Habáskem slovy naschledanou. Přitom vrhla naň povzbudivý pohled. Když Eman osaměl, tu rozjímal, že tomu děvčeti neřekl všecko, co si myslí. Ale utěšil se tím, že zítra je také den a že se uvidí.